říká, já jsem se rozhodl, teda, že se mu něco udělám. Dejme tomu, ještě než jsem se z toho gauče zvednul, chodil jsem tak na notebook, napsal jsem si fitnessku, vyběl jsem mě ty, já jsem se přišel, co mě teda teď zvíče? A nemám nic, pozor. Nemám vůbec, jenom jsem přišel, Gina, obrazí. Tak to tě možná čeká průšvih a zklamání, protože když nemáš cíl, tak tam není ani když nevíš kam jdeš, tak nikam nedojdeš. Čili když se přijdeš a budeš se ptát, co mám dělat, tak samozřejmě to asi nedopadne nějak dobře, ale jak už jsem zmiňoval předtím, tak je dobrý se rozhodnout, jakým směrem se s tím vydat. Já tady osobně prezentuju osobní tréninky nebo práci s lidmi takhle one to one individuálně a ode mě můžeš očekávat to, že se spolu pobavíme o tvých cílech, nastavíme si nějaký tréninkový plán a vydáme se na cestu. Uděláme si diagnostiku základní, ať už mobility nebo dechového stereotypu, uděláme si na embody a potom si probereme jednotlivé ty kroky, jak bychom měli postupovat a budeme se tě snažit navést na tu správnou cestu. Na té cestě tě budeme edukovat a tak dále, ale a taky děláme trochu do těla samozřejmě. Jasně, no, to jsem na co těšit. No, ale fajn, takže mě už to jako přesvědčili, já jsem se teda rozhodl do té porosolovny, i když teda ve mně budí nějaký i respekt, jako můžu si to. A tak je to ústup, dejme tomu, jo. Tak proč už teda to teda neskusit, už jsem se uvěděl, že tam to přepisem teda. Takže pojďme se teda podívat na to, co mě vlastně teď čeká, když jsem přišel ve vůbeči tričku v kalote, který je v kratěsí a ve zvíčeku. Co mě teďka bude čekat? Tak my se budeme co ti bude čekat se mnou dneska, takže my si tady uděláme úvodní pohovor, nějakou anamnézu, kde se ti zeptám, jak se jmenuješ, kolik máš let, tak se podíváme, jestli jsi měl operace, zdravotní problémy a informace toho obecného charakteru. Potom si uděláme diagnostiku tady na embody, uděláme si, kolik máš sobě svalů, tuku, jestli máš nějaký disbalance svalový, pak budeme pokračovat do posilovny, kde si uděláme takzvaný test, čili to je zkrátka function movement screen, jsou nějaký základní pohybový vzory, který mi hodně řeknou o tom, jak jsme na tom, plus to doplníme nějakou moji diagnostiku, zkontrolujeme si dechový stereotyp, zapracujeme na dechovém stereotypu a to bude dneska všechno. Takže dneska jako vás jsem moc jediná, spíš se dneska budu jenom analyzovat já tebe, protože každý ten trenér, když přijde klient, tak by měl 100% si toho klienta nějakým způsobem zdiagnostikovat. Já už to na každém takovým má způsob, ale určitě by tam mělo tohle proběhnout. Já předpokládám, že v tom je právě ta výhoda toho, jak jsi říkal, vantuvání prostě... Individuální přístup. To zcela jistě, tohle skupinově dělat nejde a je to velice dobrý tímhle způsobem začít, protože je dobrý na to, když jsme zmínili ty skupinové hodiny, tak na ty skupinové hodiny je určitě dobrý být připravený nějakým způsobem. Jo, mít nějakou úpravu pohybovou a právě ne, že si přijdeš, dobrý den, co mám dělat a když na skupinovou hodinu neumíš dýchat, nevíš, kde máš lopatky z toho gauče, nevíš, kde máš zadek, nevíš, kde máš stehna a jdeš dělat poměrně intenzivní cvičení, což za mě osobně není jako ideální cesta. Nehledě na to, že ty skupinové hodiny mají svůj jako takový specifický charakter, dost odlišný od toho silového tréninku. No a já si budu snažit ukázat, že ten silový trénink není zase tak špatný a že není třeba míst tu a takhle, že je to poměrně prýmá.